Máme tady konec školy a prázdniny se blížej. No jo, a to samozřejmě znamená, že byste měli konečně dostat nějaký vysvědčení s nějakýma známkama. A ty známky musí někdo vymyslet. A to tady jsem dneska já, abych ty známky hezky vymyslel a udělal vám ze života peklo. Vítejte lidi u dalšího videjka. Dneska tady máme další hru zase ze školského prostředí, kde se staru znova učitelem. Budu dohlížet na to, aby moji krásně žáci se učili a pokud se nebudou dostatečně učit, tak jim to pořádně osolím. Na začátek si můžeme vybrat nějakého našeho charaktera. Dobrý den, pane, tady tohle třeba si vemu. A rovnou se můžeme instantně vrhnout na nějaký to učení. Týpek tady teďko říká, že prý tohleto je Kuwait. Kámo, tak seš úplně mimo. Dobře, Fko, kámo, bohužel, hele, prohrál si, prostě zeměpisně evidentně nejde. Ano, holka úplně totálně na pohodu víš, jde Rusko, pe nádhera. No a co je tohoto Mexiko? No jasně, že to je Mexiko, parádička. Za každého správně ohodnocenýho žáka vlastně dostaneme peníze a já jsem rád, že pak zvědavej, k čemu ty peníze vlastně využijeme. K renovaci školy. Dostanu docela dobrý, si teda myslím, a můj, jak to vypadá, tak potom i nějaký ty další školy budeme moci jakoby si tady nějak vybírat. Těžko říct. Teďko mi tady cinkla pošta, že mám si pro něco dojít, takže jsem teďko byl 10 minut v hajzlu. Takže tak my si teda upgradeujeme tady tu školu. Pojďme to tady udělat. Ano, hezky krásně jsme si upgradeovali školu a hned jí máme vylepšenou. Teda aspoň teda tu základní budovu, kterou teda jako no aspoň nějak to vypadá. Pojďme teda pokračovat samozřejmě dál. Musíme teda nějak trošku začít, musíme vydělávat peníze. Protože si všimněte, ta škola, jak tam vypadá, to je fakt jako šílený. Ale než se pustíme teda do další nějaký fáze, tak samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like. Naházejte tam pořádný hranec lajků, budu za to strašně moc rád, hodně tím použijete tomu videjku a i celkově kanálu. Zároveň merch máte ještě tak dole v popisku videjka, budu moc mega rád, když se na něj mrknete. A my už můžeme teda pokračovat dál, teda jdeme na další předmět. Předpokládám, že teďko jsme měli výtvarku a oni předkládají prostě svoje vlastní obrázky. Takže měli teda nakreslit nějakou prostě krásnou kytičku, takže A+, ano, nádhera. Ta holka měla nakreslit mráček. My dog ate the drawing. Jasně, vymlouvá se na to, že její pes prostě jí to sežral. No, my se tady na výmluvy prostě nehrém, takže Fko, bohužel máš smůlu. A ta holka měla udělat linii nebo nějakou drobnou čáru mezi bodem 1 a bodem 2. Ne, nevím, mě to teda nepřijde, jako že by to byla prostě krásná čára. Takže Fko, omlouvám se, jsi prostě asi hodně tupá. Dalších 120 dolarů, děkuji, nádhera, úplně parádička. A my se můžeme vrátit zpátky do classroomu. Co to teda znamená? Jo, asi se vrátíme sem a že to tady můžeme samozřejmě nějak vylepšit. Počkej, Jean teda ale učitele, my můžeme vylepšit i učitele, nevím, jako nějaký skilly, to nic. Dokonce i se studentama něco můžeme udělat. Když každého studenta si můžeme nakustomizovat a tak to je mega dobrý. No, to uděláme když tak někdy v budoucnu. A co ta třída? O počkej, tu třídu taky můžeme vylepšovat. No, tak to by bylo celkem dobrý. Když dám upgrade, jasně, hele, můžeme upgradeovat normálně klasicky podlahu, okna, stěny. OK, začnu asi poknama, protože ty jsou asi nejhorší, teda ty vypadají fakt jako hrozně. No a my se asi nejspíš teda vrhneme teda dál, protože v tuto chvíli teda mám jako dostatek peněz, takže jdeme dál. Další úkol tady měli doplnit prostě klasicky nějaký písmeno, takže bird, ano, tak, nádhera. Find a bird. Cat. OK, nádhera, taky, zvládl to. Complete the phrase with a fitting verb, jasně, nakreslil tam unicorn. Jak si měl legraci, nazdar, máš pětku. Získal jsem dalších 120 dolarů, takže nádhera. Já to vidím na to, že bychom teda teďku dělali nějaký předměty, nějaký další věci, že já nechci reklamy. Dělali bychom prostě nějaký, jakoby, různý, ano, předměty třeba gym class a takhle, aby jsme si pořádně vydělali peníze a potom by jsme pořádně teda upgradeovali. Takže the moon orbits the earth, ano, správně, nádhera. Name each part of the tree. Leaves a trunk. Já bych řekl, že to je v pohodě taky. The first cells were probably lonely? What the fuck? To se sakra? Já občas teda ty žáci, jako to, co tam jako teda udělají, tak si občas říkám, že tyjo, zase na tom jako s inteligencí nejsem tak špatně. Pojďme pokračovat do další třídy. Skvěle, co tady máme dál? Oh, nějaká novinka. Oni měli teda úkol, že teda nesměli rozbít vajíčko a neměli na tom být žádný škrábance. A jeho úkol bylo prostě ochránit jenom to dítě, nebo to dítě, to vajíčko. Já bych řekl, že v pohodě. To tady máme dál. Ale tohle to taky vypadá celkem cajku, prostě se s tím jenom vyhrála. A týpek tady prostě na tom dal šrečí hlavu, jo. Takže já bych řekl, že taky v pohodě teda. Jo, takže všichni to měli tentokrát úplně totálně správně. Takže parádička, já se doma divím, že konečně všichni to udělali dobře. Máme tady další předmět, kde teda samozřejmě tady máme zase nějaký ten zemák, kde evidentně tohoto teda mě jim ty vlajky mají přiřadit k nějakému tomu státu. Dobře, ta vlajka je Kanady. Takže ano, Kanada správně. Draw a means of transport via water. OK, boat taky paráda. The shape of the earth is flat, cože, vlastně myslím, že
naše země koule je prostě placatá. No dobře, ona je teda fakt jako asi úplně evidentně tupá. No dobře, nebudeme to řešit, dáme F-ko, protože bohužel má prostě smůlu, udělala to blbě. No dobře, A plus jsme teda udělali, takže super, že zase ty reklamy běžte s těma dítě. Máme 530 dolarů, takže bychom mohli teda konečně něco upgradeovat. Pojďme teda asi udělat to, že bychom si teda koupili tady nějaký hřiště. Takže je možný, že bychom možná mohli mít konečně jakoby nějaký věci venku. Za dalších 150 můžeme tady koupit takovouhle krásnou kafetérii. To by bylo velmi dobré a dokonce i hřiště. Takže hej kámo, já fakt doufám, že budu mít ty krásné nějaký jako nový věci, co se týče těch hodin. Tak uvidíme, skvěle, ne, jsem zase ve třídě, tak nic no. OK, complete with the right number. 5 plus 4 je 9, ano, nádhera, skvěle. Pain, jasně, to mám taky správně, to ani nemusím říkat. Find the X, X is here, aha, jo, máš teď X a ona ho tam jenom zakrouškovala. No, já nevím, co k tomu mám říct. Hlavně je to, že máme teda 120 dolarů plus, takže pojďme pokračovat dál. Jaj, školní projekty, no, tak to je hustý, takže pojďme na to. Goal, jo, má tam teda dát teda modrou i růžovou, tak teda nejdřív dáme teda růžovou, jestli ještě kousek. A teď tam dáme teda jenom modrou a ono by to teda mělo vypít, teda ne, jak to teda tak vypadá schválně. Jo, nevypěnilo, ale prostě udělalo to super věc. Teď to teda máme trošičku jako nakombinovat, takže nejdřív růžovou, teď dáme modrou, teď dáme zase růžovou, teď dáme zase modrou, ještě kousek a růžovou, jo? To by mělo být v pohodě, ne? Schválně, co se stane? Jo, ale je to v pohodě, zase jsme dali to správně. Kámo, tahle ta osobka vypadá úplně kompletně jinak a vypadá velmi dobře. Takže nejdřív modrou, teď dáme růžovou a teď dáme už jenom modrou a je to vyřešený, tak schválně, bude to v pohodě, jo. Je to dobrý. No tak tyhle ty experimenty mě teda mega bavily, tak to bylo dobrý, že dalších 120 dolarů je hezky doma. Pojďme teda do další třídy, pojďme na další věci, zase tady jsme měli co kreslit a je draw a cow, ano. Toto není vůbec žádná kráva, to co mimozemštění, takže F-ko, kámo, sorry. Nakresli objekt nebo nějaký objekt, který lítá. Jo, to je v pohodě, má raketa lítá, že jo, logicky. A Mona Lisa je jídlo, takže zase nějaký demen. A mě, že máme zase nějaký další peníze, takže já jsem velmi spokojený. No ale co teďko? Teďko bychom samozřejmě mohli vylepšit teda buď třídu, anebo přijít to nemůžu teďko. Já bych to možná viděl na to, že upgradeujeme asi tady tu školu. O, velmi pěkně to teďko vypadá. Jakož máme ještě 200, tak samozřejmě můžeme upgradeovat i teda tu místnost, takže bychom teda za 50 to koupili, jasně. A můžeme koupit rovnou i za 100 teda i nějakou kitku, nebo dáme ještě upgrade, se podívám, jo, hled, podlahu, yes, kámo, to vypadá jako líp. Jako přiznám se, že tato ta minihra se mi fakt jakože reálně líbí, jakože fakt tady máte furt nějaký jako nový věci a takhle, je mi škoda, že teď teda nemáte více těch předmětů, je to všechno za tu reklamu, to je fakt škoda. Jasně, hele, takže ona říká, že tohle je Austrálie, ano, udělala to správně, velmi dobře. Tady máme dále Afrika, aha. Aha, kámo, Afrika, že je prostě stát, jo, tak to jsi úplně mimo. Tak a toto je Itálie, ano, je to v pohodě, je to nahoru na pohodu, takže zase prostě Liam je úplně mimo. Počkej, a Mia tam byla dvakrát, jo, zajímavý. Pojďme do další třídy, protože máme málo peněz. Name the indicated body part, hand, ano, samozřejmě to se dal správně. Which one lays egg, ano, želva dává vajíčka, tomu dává vajíčka, jako snáší vajíčka, to je to správný slovo asi. What's the common name of the composite, HKONA, já nevím, co bys to mělo být jako za jméno, ale matata určitě ne, takže F-ko, kámo, sorry. No hlavně je, že to bylo správně, jo, jako já třeba bych vůbec nevěděl, co bych z toho teda měl udělat, ale jo, to není můj problém. Name the shape, tohoto, že je teda Bob, jo. Jo, takže F-ko, kámo, ty seš mimo. Tady ta to teda doplnila správně, brushes, ano, parádička, a co je, there was no question, aha, jasně, tady není žádná otázka, ten to zaškrtal, to je demen. Příště se, kámo, uč a nebudeš to muset zaškrtávat, takže paráda, hele, mám další peníze, 360, takže nádhera. To teďko koupíme, abych to viděl možná asi na to, že koupíme zase nějaký upgrade za ty 300, pojďme, ou. To by byla velmi pěkně už. Kámo, takováhle škola si myslím, že by byla velmi pěkná, jako mít někde prostě jako postavenou takhle hezky do toho kruhu. To by bylo pěkný. Pojďme teda na další ještě hodinu. Já jsem celkem zvědavý, co teďko budeme mít, jestli aj. Tam začíná celkem opakovat, co? Hej, kámo, kdyby se to neopakovalo a nebylo by to třeba ty reklamy, tak by to bylo dobrý. A je celkem škoda, že i ty vajíčka jako se trošku opakujou, protože to teda taky jako už jsme měli. Ale dobře, ty to máš v pohodě. Tady ta holka vypadá, že to má taky v pohodě. Ježiš, OK, vážně přinesla omeletu. Holka, ty jsi to trošku nedodělala, to vajíčko mělo být jako celý, a ne, že prostě dostaneš v omeletu, co to je? Dáme si ještě pár takových různých jako nějakých těch testíků, schválně, co tady máme. I have 3 cookies and 8
Co? Dobře, takže tohle je úplně totálně špatně, kam jsi mimo, tady to má správně a tady to je 9 minus 4 je 6. No já nevím, jakože matika mi nejde, ale myslím si, že tohoto je špatně. Takže nádhera, klikli jsme to a nádhera, získali jsme další peníze, já jsem velmi spokojený. No a jakož máme 270 dolarů, tak samozřejmě bychom teda mohli upgradeovat hezky tenhle ten tělocvik. Jo, tohoto už vypadá velmi pěkně. A je teda divný, jak to máte takhle tady do toho kruhu ten kurt, to trošku nedává logiku, ale to řešit nemusím, že jo. No tak či tak, pokud by se vám tohoto video líbilo a chtěl byste třeba pokračování, tak bychom mohli dát pokračování, kde já bych se teda snažil teda samozřejmě se dostat do jiné školy a aby jsme prostě třeba i našli nějakou jinou školu, mě by to celkem zajímalo, jak by vypadala. Takže to jenom na vás, jestli chcete pokračování, když tak mi to napište do komentářů a my se uvidíme, když tak někdy příště u něčeho jiného. Tak zatím, čus.